Všichni valaští sportovci se měli na co těšit. Vlachiáda měla punc pravých olympijských her. Náměstí bylo zaplněné do posledního místečka a všichni sledovali nástup bačovské gardy. Pak už mohli zhlédnout slavnostní ceremoniál pasování na rytíře Valašského království. Mezi těmi, kteří se díky svým sportovním výkonům dostali mezi rytíře, byly osobnosti, které není třeba představovat. Jiří Raška, Karel Oprajs, Jiří Parma nebo Lenka Kuncová a taky Dana Zátopková. Já si toho velice cením, i když je to trošku jako legrace, jo? Ale myslím si, že přece zatím tak v podstatě je uznání našich výkonů a naší takové dobré práce pro sport. Hosté si pak mohli taky oddechnout u starosty na radnici. Připraveno pro ně bylo občerstvení hodné rytířů. Program už znamenal nelítostný boj o vítězství v pravém valašském stylu. Na Valašsku je sportovců dost, o tom svědčil i zájem týmů z blízka i z daleka. Na místo dorazili taky borci ze Zašové, sami jsme se přesvědčili o tom, že jejich tým Kotěhulky má originální tréninkové metody. Ráno jsme začali pít. Výjimkou ale nebyly ani rodinné týmy, jako například dvojice Strojanovic, kteří zdatně házeli vajcem. Je to takové zpestření prázdně. A kdo z královského Valašského dvora Valachiádu vynalezl? Valašské hry v podstatě, Valaši si vždycky rádi hráli, takže my jsme vycházeli opravdu jako organizátoři z něčeho, co už tady vlastně existovalo, co vycházelo z běžného života Valachů, a tohle jsme vlastně nějakým způsobem modifikovali tak, aby to přijmul i dnešní člověk do zábavné formy, a tím pádem vznikly vlastně Valašské hry.